Melounová, no, může to i vyzkoušet. Melounová pálí a famózní zákrok Melody Karrové, tak hodně se to otevřelo před českou brankořkou a nakonec francouzské strážkyni svatyně pomohla i tyčka. Nebude to tady dogma, že by Češky hrály na 2-4. Co teď? Skálová, toto by jí mělo sedět. Skálová, ještě tady bude Sokes, ale Karrová včas na zemi a nakonec odpískaný nedovolený zákrok Kláře Sokese. Ale zatím s francouzskami hraje i vyrovnaný par. Teď ale pozor. Přímá rána a Melounová zasahuje. Dobrý zákrok. Teď by Terlánová pálí a trefuje tyč. No, tentokrát se dokázala by Terlánová zbavit Krejčové. No, Melounová měla veliké štěstí. Soušková, oblouček, je to gól! Beštová, balon udržela ve hřišti, stále Beštová, ještě může vystřelit bodlem a je to gól! Hlaváčová odsloněna. Češky musí rychle zpátky. Pellegriová dává gól. Stále Češky pod tlakem, francouzské powerplay. Opět Pellegriová, Melounová zasahuje. Ještě je potřeba ubránit, ale to se nepovedlo. 2-2.